Události, o nichž budu nyní mluvit, odehrály se před řadou let, ale přesto se o nich zmiňuji s jistým ostychem. Ani při nejkrajnější opatrnosti a rezervovanosti nebylo možno tato fakta zveřejnit. Až teď, kdy hlavní postava je už mimo dosah lidských zákonů a jestliže neuvedu některé podrobnosti, lze tento příběh vyprávět tak, aby nikomu neuškodil. Zaznamenává zkušenost, která byla v životě Sherlocka Holmese i v životě mém zcela ojedinělá. Jednoho studeného mrazivého zimního večera jsme se vrátili s Holmesem kolem 6. z večerní procházky. Když Holmes rozsvítil stolní lampu, padlo světlo na vizitku na stole. Pohlédl na ni a potom s výkřikem odporu ji hodil na podlahu. Zvedl jsem vizitku a četl Charles Augustus Milverton, Appledore Towers, Hampstead, jednatel. Kdo je to? Zeptal jsem se. Nejhorší člověk v Londýně, odpověděl Holmes, když usedl a natáhl nohy ke krbu. Stojí něco vzadu na vizitce? Obrátil jsem ji. Přijdu v 6:30, četl jsem. To už by tu měl být co nevidět. Nemýváte takový nepříjemný, úzkostlivý pocit mrazení, Watsone, když v zoologické zahradě stojíte u hadí klece a pozorujete kluzké, slizké plazy se sploštělou, potměšilou hlavou a zlovolnýma očima? Víte, právě takovým dojmem na mne působí Milverton. Nicméně se nemohu vyhnout tomu, abych s ním obchodně nejednal. Přichází vlastně na mé pozvání. Kdo to ale je? Nemám nejmenšího zdání. Povím vám to, Watsone. Král všech vyděračů. Ať se nebesa smilují nad mužem a především nad ženou, jejichž tajemství a pověsti se Milverton zmocní. V tomhle velkoměstě se najdou stovky lidí, kteří při vyslovení jeho jména zblednou jak stěna. Nikdo neví, kdy je zmáčkne do kleští, neboť Milverton je natolik bohatý a prohnaný, že nepracuje jen tak z ruky do úst. Dovede čekat i několik let, než vynese kartu ve chvíli, kdy mu kyne nejvyšší výhra. Řekl jsem, že je to ten nejhorší člověk v Londýně. A rád bych se vás zeptal, dá-li se vůbec srovnávat darebák, jenž v záchvatu horkokrevnosti zmlátí svého spolčence s tímhle člověkem, který metodicky a promyšleně trýzní duši, aby zmnožil své beztak početné měšce peněz. Ale Holmesi, nepochybně je ten člověk v dosahu zákona. Teoreticky ovšem ano. Prakticky však nikoliv. Co by ku příkladu některé ženě prospělo, kdyby ho na několik měsíců přivedla do vězení. Jen by tím bezprostředně přivodila vlastní zkázu. Jeho oběti se mu neodvažují oplatit ránu. A proč k nám přijde? Protože jedna vznešená klientka svěřila svůj žalostný případ do mých rukou. Je to Lady Eva Prequellová. Za 2 týdny má uzavřít sňatek s Earlem z Dovercourtu. Několika jejich nemoudrých dopisů, nemoudrých, Watsone, nic víc, které napsala jednomu venkovskému šlechtici, se ten padouch zmocnil. Ty dopisy stačí k tomu, aby ze svatby sešlo. Milverton hodlá dopisy zaslat Earlovi, jestliže mu za ně nebude zaplacena vysoká částka. Byl jsem pověřen, abych se s ním sešel a dojednal co nejpříznivější podmínky. Dole na ulici se ozval dusot kopyt a rachot kol. Když jsem vyhlédl, spatřil jsem impozantní kočár s párem koní. Jasné svítilny ozařovaly hladké boky ušlechtilých hnědáků. Lokaj otevřel dvířka a z kočáru vystoupil tlustý muž v huňatém astrachánovém kožichu. O minutu později stál už v našem pokoji. Charles Augustus Milverton byl asi 50 s velkou hlavou, kulatou, blahobytnou, bezvousou tváří, strnulým úsměvem a bystrýma šedýma očima, které se jasně leskly za velkými brýlemi
v zlatých obroučkách. V jeho zevnějšku bylo něco z blahovůle pana Pickwicka a ten dojem mařil jen jeho utkvělý neupřímný úsměv a tvrdý lesk neklidných a pronikavých očí. Hlas měl hladký a přívětivý, stejně jako obličej, když popošel kupředu s nataženou buclatou rukou a zamumlal, jak lituje, že nás nezastihl už při své první návštěvě. Holmes podávanou ruku přehlédl a zadíval se na něho s tváří jakoby vytesanou ze žuly. Milvrtnův úsměv se rozšířil, pokrčil rameny, svlékl kožich, pomalu a rozvážně jej přehodil přes opěradlo křesla a posadil se. Tenhle pán je diskrétní? Dá se před ním mluvit? Doktor Watson je můj přítel a společník. Jak si přejete, pane Holmesi? Ozval jsem se jen v zájmu vaší klientky. Jde o velmi choulostivou záležitost. Doktor Watson už o ní slyšel. Takže můžeme přikročit k jednání. Pravíte, že zastupujete Lady Evu. Dala vám plnou moc k přijetí mých podmínek? Jak zní vaše podmínky? 7 000 liber. A druhá možnost? Milý pane, je mi trapné o tom mluvit, ale jestliže do 14. peníze nedostanu, pak se ta svatba zcela jistě 18. konat nebude. Zdá se mi, že to všechno považujete za víc než samozřejmé. Přirozeně s obsahem těch dopisů jsem seznámen. Má klientka zajisté učiní, co jí poradím. Doporučím jí, aby svému nastávajícímu manželovi všechno pověděla a spolehla se na jeho velkomyslnost. Vy zřejmě Eala neznáte. Co je na těch dopisech tak špatného? Jsou bujaré. Náramně bujaré. Ta dáma je psala s velkým půvabem. Mohu vás ale ujistit, že Earl z Dovercourtu to nedokáže ocenit. Nicméně jste zřejmě jiného názoru, takže toho necháme. Jde o čistě obchodní záležitost. Jestliže jste přesvědčen, že je v nejlepším zájmu vaší klientky, aby Earl dostal dopisy do rukou, pak by bylo věru pošetilé vyplatit tak velkou peněžní částku za to, abyste je získali zpět. Poroučím se. Zastupte mu cestu, Watsone, nepouštějte ho ven. A teď se, pane, podíváme na obsah vaší náprsní tašky. Milvrton však hebitě jako krysa přeběhl na druhou stranu místnosti a postavil se zády ke stěně. Ale, pane Holmesi, řekl, rozevřel kabát a ukázal pažbu velkého revolveru, která mu vyčnívala z vnitřní kapsy. Očekával jsem od vás něco originálnějšího. Tohle se mi stalo už kolikrát. K čemu to kdy bylo dobré? Ujišťuji vás, že jsem po zuby ozbrojen a nebudu váhat použít zbraně, protože vím, že zákon stojí na mé straně. Kromě toho vaše domněnka, že ty dopisy nosím v náprsní tašce, je naprosto mylná. Takovou hloupost bych neudělal. A teď, pánové, dnes večer mě čeká ještě několik rozmluv. Pokročil kupředu, vzal kožich, položil ruku na revolver a obrátil se ke dveřím. Uchopil jsem židli, ale Holmes zavrtěl hlavou a tak se mi zase pustil. S úklonou, úsměvem a zamžouráním opustil Milvrton místnost a o chvíli později jsme zaslechli zabouchnutí dvíře k kočáru a rachot kol, když odjížděl. Holmes seděl nehnutě před krbem, s rukama zabořenýma hluboko do kapes kalhot, hlavu svěšenou na prsa a oči upřené na řezavé uhlí. Půl hodiny mlčel a nehybně seděl. Potom vyskočil s pohybem člověka, který se rozhodl, a zašel do ložnice. O chvíli později švihácký mladý dělník s kozí bratkou a vypínavou chůzí si u lampy zapálil
porcelánku. Vrátím se později, Watsone, řekl a vytratil se do noci. Pochopil jsem, že zahájil válečné tažení proti Charlesi Augustu Milvertnovi, ale věru jsem netušil, jak podivné podoby to tažení nabude. Po několik dní přicházel a odcházel Holmes v nejrůznějších denních i nočních hodinách v tomto obleku, ale nevěděl jsem, co dělá. Jen jednou se zmínil, že tráví čas v Hampsteadu a nikoli nadarmo. Posléze, za divokého bouřlivého večera, kdy vítr skučel, až nám okna drnčela, vrátil se ze své poslední výpravy a když svlékl přestrojení, usedl ke krbu a srdečně se zasmál. Řekl byste o mně, že jsem ženitby chtivý muž? Kdepak, ani nápad. Bude vás tedy zajímat, že jsem se zasnoubil? Milí příteli, srdečně gratuluji. S Milvertonovou služebnou. Dobrá nebesa, Holmesi. Potřeboval jsem informace, Watsone. A nezašel jste příliš daleko? Byl to naprosto nezbytný krok. Jsem klempíř, vlastním vzkvétající živnost a jmenuji se Imid. Každý večer jsem si s ní vyšel na procházku a povídali jsme si spolu. Dobrý bože, to byly ale hovory. Za to mám všechno, co potřebuji. Znám Milvertnův dům jako dlaň své ruky. Co bude ale dělat ta dívka, Holmesi? Nemohu za to, milý Watsone. Když je ve hře tolik, musíte vynášet karty, jak nejlépe dovedete. Nicméně mohu s potěšením konstatovat, že mám nenáviděného soka, který mě určitě vyhodí ze sedla, jakmile se k ní obrátím zády. To je dnes ale nádherná noc. Vám se tohle počasí líbí? Vyhovuje mým záměrům, Watsone, neboť mám dnes v noci v úmyslu vloupat se do Milvertnova domu. Proboha, Holmesi, uvažte, co činíte. Milý brachu, všechno jsem pečlivě uvážil. Nikdy se nepouštím do ukvapených činů, a také tedy bych ten rázný a věru nebezpečný postup nezvolil, kdyby existovala jiná možnost. Pohleďme na věc jasně a střízlivě. Uznáváte, doufám, že jde o čin morálně ospravedlnitelný, třeba že technicky vzato, trestný. Vloupat se do jeho domu je vlastně totéž, jako vzít mu násilím náprsní tašku. Čin, při němž jste mi byl ochoten pomoci. Ano, morálně je to ospravedlnitelné, pokud nemáme v úmyslu vzít nic jiného než předměty sloužící k nezákonným účelům. Tak jest. Protože jde o čin morálně ospravedlnitelný, uvažuji teď pouze o otázce osobního rizika. A na to by pravý muž neměl klást přílišný důraz, když dáma v zoufalé tísni vyžaduje jeho přispění. Octnete se v naprosto nevýhodném postavení. No, to už souvisí s tím rizikem. Žádná jiná možnost, jak dopisy získat, neexistuje. Nešťastná dáma nemá tolik peněz a v její rodině není nikdo, komu by se mohla svěřit. Zítra je poslední den lhůty. A jestliže se těch dopisů nezmocníme dnes v noci, ten padouch dodrží slovo a dočista ji zničí. Musím tudíž svou klientku buď ponechat jejímu osudu, anebo vynést poslední kartu. Mezi námi, Watsone, má sebeúcta a věhlas mě nutí bojovat až do konce. Víte, mně se to nelíbí, ale asi to jinak nepůjde. Kdy vyrazíme? Vy tam nepůjdete. Pak nepůjdete ani vy. Dávám vám své čestné slovo a nikdy v životě jsem je neporušil, že odjedu drožkou přímo na policejní stanici a udám vás, pokud mi nedovolíte, abych se toho dobrodružství zúčastnil s vámi. Nemůžete mi pomoci. Jak to víte? Nemůžete vědět, co se stane. Já jsem rozhodl, nemyslete si, že sebeúctu a dokonce i tu pověst máte jen vy sám. No, milý brachu, budiš. Bydlíme spolu v tomhle pokoji hezkých pár let a bylo by zábavné, kdybychom společně skončili v téže vězeňské cele.
Oblékli jsme se s Holmesem do večerního úboru, abychom vypadali jako dva návštěvníci divadla, kteří se vracejí domů. Na Oxford Street jsme zastavili drožku a odjeli na vymyšlenou adresu do Hampsteadu. Tam jsme drožkáři zaplatili a se zapjatými zimníky, byla palčivá zima a vítr nás profukoval, jsme kráčeli podél okraje parku. Musíme si počínat velmi obezřetně. Listiny jsou v nedobytné pokladně v pracovně toho zloducha a pracovna je před pokojem jeho ložnice. Milverton, jako všichni malí tlouštíci, kteří si potrpí na dobré jídlo, je náramný spáč. Agáta, to je má snoubenka, říkala, že se v čeledníku obvykle chechtají nad tím, jak pána nemohou probudit. Má tajemníka, který je mu zcela oddaný a celý den se nevzdálí z pracovny. Proto tam vnikneme v noci. A potom má zlého psa, který pobíhá po zahradě. Včera a předevčírem jsem si s Agátou dal schůzku pozdě večer a ona teď Hafana zavírá, abych k ní měl cestu volnou. Tady je náš dům, ten veliký uprostřed zahrady. Tak branou a teď doprava mezi ty vavřínové keře. Bude lépe, když si zde nasadíme škrabošky. Vidíte? Ani jedno okno nesvítí. A všechno se nám zatím znamenitě daří. S černými hedvábnými maskami, které nás proměnily ve dvě nejsveřepěji vypadající postavy v celém Londýně, přikradli jsme se k tichému, ponurému domu. Po jedné straně se rozkládala jakási veranda, krytá taškovou střechou, s několika okny a dvojími dveřmi. To je jeho ložnice. Tyhle dveře vedou rovnou do jeho pracovny. Hodily by se nám nejlépe, ale jsou uzamčeny a zajištěny závorou. A kdybychom chtěli tudy, natropíme příliš mnoho hluku. Tady pojďme. Přes zimní zahradu, kterou se dostaneme do salonu. Zimní zahrada byla uzamčena, ale Holmes vyřízl ve skle kulatý otvor a otočil zevnitř klíčem. Po chvíli za námi zavřel dveře a v očích zákona jsme se stali zločinci. Hustý teplý vzduch zimní zahrady a sytá opojná vůně exotických rostlin nám sevřeli hrdlo. Holmes mě ve tmě uchopil za ruku a rychle mě vedl kolem okrajů ozdobných keřů, které se nám lehce otíraly o tváře. Držel mě ještě za ruku, když otevřel dveře, a já nejasně poznal, že jsme vešli do rozlehlého pokoje, v němž nedlouho předtím někdo kouřil doutník. Můj přítel postupoval obezřetně mezi nábytkem, otevřel další dveře a zavřel za námi. Když jsem natáhl ruku, nahmatal jsem několik kabátů zavěšených na stěně a poznal jsem, že je to chodba. Prošli jsme jí a Holmes nadmíru tiše otevřel dveře na pravé straně. Něco se na nás vrhlo a já leknutím zdřevěnil, ale téměř jsem se dal do smíchu, když jsem si uvědomil, že to byla kočka. V místnosti, do ní jsme vešli, plál v krbu oheň a vzduch tam opět čpěl tabákovým kouřem. Holmes vešel po špičkách, počkal, až vstoupím, a potom velice tiše dveře zavřel. Stáli jsme v Milvertnově pracovně a portiéra naproti nám ukazovala, kde je vchod do jeho ložnice. Oheň v krbu jasně plápolal a osvětloval celý pokoj. Viděl jsem, že u dveří se leskne elektrický vypínač, ale nerozsvítil jsem. Po jedné straně krbu visel těžký závěs zakrývající arkýřové okno, které jsme viděli zvenčí. Na druhé straně vedly dveře na verandu. Uprostřed stál psací stůl s otáčivou židlí potaženou
lesklou červenou kůží. Naproti byla velká knihovna a na ní mramorová bysta Atény. V rohu mezi knihovnou a stěnou stála vysoká zelená nedobytná pokladna a záblesky plamenů se odrážely od lesklých mosazných kulatých klik na jejich dveřích. Holmes se k ním přikradl a prohlížel si je. Potom se neslyšně přiblížil ke dveřím ložnice, zůstal stát a se skloněnou hlavou pozorně naslouchal. Zevnitř se nic neozývalo. Mně zatím napadlo, že bude moudré zajistit si ústup vnějšími dveřmi, a pozorně jsem si je prohlížel. K mému úžasu nebyly dveře uzamčené a závora nebyla zasunutá. Dotkl jsem se Holmesovi paže a on obrátil maskovanou tvář tím směrem. Viděl jsem, jak sebou škubl. Zřejmě ho to překvapilo, stejně jako mě. To se mi nelíbí. Nedovedu si to dobře vysvětlit. Nicméně nesmíme ztrácet čas. Mohu vám nějak pomoci? Ano, milý Watsone, postavte se ke dveřím. Kdybyste slyšel někoho přicházet, zasuňte závoru zevnitř a odejdeme tudy. Kdyby někdo přišel z druhé strany, vyjdeme ven těmito dveřmi, jestliže budeme s prací hotovi. A nebo se skryjeme za ty závěsy, když s ní hotovi nebudeme. Rozuměl jste? Přikývl jsem a postavil se ke dveřím. První pocit strachu mě přešel a pociťoval jsem teď pronikavé vzrušení, jaké jsem nikdy nezažil, pokud jsme byli ochránci zákona a nikoli jeho narušiteli. Vznešený cíl našeho poslání, vědomí, že je nesobecké a rytířské, podlost našeho protivníka, to všechno způsobovalo, že jsem se vůbec necítil jako provinilec, naopak, radoval jsem se a byl nadšen očekávaným nebezpečím. S obdivem jsem pozoroval, jak Holmes vybaluje pouzdro a vybírá nástroje s klidnou, vědeckou přesností chirurga chystajícího se k choulostivé operaci. Věděl jsem, že otevírání nedobytných pokladen je Holmesovým oblíbeným koníčkem a chápal jsem, jaké potěšení má z toho, že může změřit své síly s touto zlatozelenou nestvůrou, drakem, který ve svém jícnu skrývá pověst mnoha krásných paní. Ohrnul si manžety fraku, plášť předtím odložil na židli, připravil si dvě vrtačky, páčidlo a několik paklíčů. Stál jsem u prostředních dveří a upíral oči na oboje další, připraven zakročit v případě nouze. Třeba, že jsem vlastně měl jen velmi neurčité plány, co bych podnikl, kdyby nás někdo vyrušil. Holmes pracoval půl hodiny se soustředěnou energií. Jeden nástroj položil, druhý zvedl a s každým zacházel zručně a jemně jako vyučený zámečník. Posléze jsem zaslechl cvaknutí, široké zelené dveře se rozevřely a uvnitř jsem uviděl větší množství papírových balíčků, každý převázaný, zapečetěný a opatřený nápisem. Holmes jeden z nich vybral, ale v plápolavém světle plamenů nebyl sto číst a proto vytáhl malou zlodějskou svítilnu. Rozsvítit elektrické světlo nebylo radno, protože Milverton byl v sousedním pokoji. Pojednou jsem spatřil, jak se Holmes zarazil. Napjatě se zaposlouchal, poté zabouchl dveře pokladny, vzal si plášť, vecpal nástroje do kapes a vběhl za závěs, když mi předtím pokynul, abych učinil totéž. Jakmile jsem se k němu připojil, uslyšel jsem, co alarmovalo jeho bystřejší smysly. Nejasný, hluchý zvuk
se změnil v pravidelný dusot těžkých, rychle se přibližujících kroků. Kroky přicházely z chodby před pokojem. U dveří se zastavili. Dveře se otevřely, ozvalo se ostré cvaknutí při otočení vypínače. Dveře se zavřely a ucítili jsme štiplavý pach silného doutníku. Potom se kročeje ozvaly znovu, přecházely nahoru a dolů, několik stop od nás. Nakonec zavrzala židle a kročeje dozněly. Potom se ozvalo cvaknutí klíče otočeného v zámku a šustot papírů. Až dosud jsme se neodvažovali vyhlédnout, ale teď jsem trochu roztáhl závěsy před sebou a vykoukl jsem mezerou. Ucítil jsem dotek Holmesova ramene a věděl jsem, že se rovněž dívá. Přímo před námi, téměř na dosah ruky, jsme viděli široká, zakulacená Milvrtnova záda. Bylo zřejmé, že jsme se dokonale přepočítali v odhadu toho, co bude dělat. Vůbec si nešel lehnout do ložnice, ale zdržoval se někde v odlehlejším křídle domu, v kuřárně nebo v kulečníkovém pokoji, jehož okna jsme neviděli. Jeho široká, prošedivělá hlava s lesknoucí se pleší byla hned v popředí našeho zorného pole. Seděl pohodlně zakloněný na červené kožené židli, nohy měl natažené a z úst mu trčel dlouhý černý doutník. Měl na sobě kuřácký kabátek vínové barvy a polovojenského střihu s černým sametovým límcem. V ruce držel jakousi dlouhou právní listinu, kterou lhostejně pročítal a vypouštěl přitom z úst kroužky tabákového kouře. Jeho neuspěchané počínání a pohodlná poloha naznačovaly, že nemá v úmyslu hned tak odejít. Pocítil jsem, jak se Holmesova ruka vkradla do mé a jak mě ji stiskl, jako by mě hodlal ubezpečit, že situace je v jeho moci a že je klidný. Nebyl jsem si jist, zda viděl, co z mého místa bylo víc než nápadné. Dvířka, nedobytné pokladny nejsou dobře přiražená a že Milvrtn si toho může co nevidět povšimnout. V duchu jsem se rozhodl, že jakmile mě jeho strnulý pohled přesvědčí, že to spozoroval, okamžitě vyskočím, přehodím mu přes hlavu plášť, přidržím mu ruce u těla a ostatní přenechám Holmesovi. Milvrtn ale vůbec nevzhlédl. S nevelkým zájmem zíral na listiny v ruce a obracel stránku za stránkou, jak sledoval advokátovi vývody. Pomyslel jsem si, že jakmile dokument dočte a dokouří doutník, odejde alespoň do své ložnice, ale dřív, než byl hotov s tím či o ním, nastal v Událostech pozoruhodný obrat. Několikrát jsem si povšiml, že se Milvrtn podíval na hodinky a jednou se dokonce s netrpělivým gestem zvedl a znovu posadil. Ani mě však nenapadlo, že by mohl mít v tak pozdní hodině schůzku, až najednou jsem z verandy zaslechl jakýsi šramot. Milvrtn upustil listiny a strnule se narovnal v křesle. Zvuk se opakoval a pak se ozvalo slabé zaťukání na dveře. Milvrtn vstal a otevřel. No, řekl stroze, máte skoro půl hodiny zpoždění. To tedy vysvětlovalo, proč dveře zůstaly nezamčené a proč je Milvrtn tak pozdě v noci vzhůru. Ozvalo se jemné zašustění ženských šatů. To už Milvrtn opět seděl v křesle a doutník mu stále trčel ve vyzývavém úhlu z úst. V jasné záři elektrického světla před ním stála
Vysoká, štíhlá černovlasá žena se závojem na tváři a s pláštěm vyhrnutým až po bradu. No, řekl mi Vrtn, kvůli vám se ani pořádně nevyspím, má milá. Doufám, že se mi to vyplatí. To jste nemohla přijít někdy jindy? Hm? Žena zavrtěla hlavou. No, když nemohla, tak nemohla. Jestliže je hraběnka tak přísnou paní, máte teď příležitost vyrovnat si s ní účet. Proč se tak chvějete, milá slečno? No, to už je lepší, vzchopte se. A teď přistoupíme k věci. Ze zásuvky ve stole vytáhl dopis. Říkáte, že máte 5 dopisů, které kompromitují hraběnku Dalbertovou. Chcete je prodat? Já je chci koupit. Až se mě to vše v pořádku. Zbývá pouze dohodnout cenu. Rád bych ovšem ty dopisy viděl, pokud jsou to opravdu hodnotné exempláře. Dobré nebe, to jste vy? Žena beze slova nadzvedla závoj a spustila límec pláště, který jí zakrýval bradu. Před Milvrtnem se objevila tmavá, půvabná, neobyčejně výrazná tvář s ohnutým nosem, černým obočím, nad chladnýma lesklýma očima a ústy s tenkými rty, sevřenými v nebezpečném úsměvu. To jsem já, řekla. Žena, které jste zničil život. Milvrtn se zasmál, ale hlas se mu zachvěl strachem. Byla jste velice umíněná, řekl. Proč jste mě donutila hnát celou věc až do krajnosti? Ujišťuji vás, že pokud by šlo jenom o mne, neublížil bych ani mouše, ale každý máme své povolání. Cenu jsem stanovil tak, aby pro vás byla přijatelná. Nechtěla jste zaplatit. A tak jste ty dopisy poslal mému manželovi a jemu, nejušlechtilejšímu muži, který kdy žil, puklo statečné srdce a zemřel. Vzpomínáte si, že když jsem včera večer těmito dveřmi vešla a snažně vás žádala, prosila o milost, vysmál jste se mi do obličeje. Vás vůbec nenapadlo, že byste mě zde někdy opět spatřil. Ale mě ta noc naučila, jak se s vámi setkat tváří v tvář o samotě. Žena stála s rukou v záňadří a na úzkých rtech jí pohrával stále týž úsměv smrtelné nenávisti. Nikomu už nezničíš život, tak jak si ho zničil mě. Tomáš, ty pse, Tomáš a Tomáš, Tomáš, Tomáš. Vytáhla malý lesklý revolver a vyprázdnila jednu komoru po druhé do Milvrtnova těla. Žádný zákrok z naší strany nemohl toho člověka uchránit před jeho osudem. Ale když žena pálila jednu střelu za druhou do Milvrtnova padajícího těla, chystal jsem se vyskočit. Avšak ucítil jsem, že mi Holmes chladně a pevně sevřel zápěstí. Pochopil jsem, co všechno znamená to jeho silné varovné sevření, že to není naše věc, že padoucha stihla spravedlnost, že máme své povinnosti a své záměry, které nesmíme ztrácet ze zřetele. Sotva žena vyběhla z pokoje, Holmes rychlými, tichými kroky přešel ke druhým dveřím. Otočil klíčem v zámku. V témž okamžiku jsme zaslechli hlasy v domě a hluk pádících nohou. Výstřely z revolveru vyburcovaly služebnictvo. Holmes s dokonalou chladnokrevností přeběhl k nedobytné pokladně, vzal odtud plnou náruč převázaných balíčků z dopisy a všechny
naházel do plamenů. Opakoval to jednou a pak znova, dokud pokladna nebyla prázdná. Potom se rychle rozhlédl. Dopis, který předznamenal Milvrtnovu smrt, ležel na stole, celý potřísněný krví. Holmes jej hodil mezi hořící papíry. Potom vytáhl klíč z vnějších dveří, vyšel za mnou ven a zvenčí je zamkl. Tudy, Watsone, řekl, tímhle směrem můžeme přelézt přes zahradní zeď. Druhý den, po netuctovém zážitku, který jsem popsal, pokuřovali jsme po snídaní ranní dýmku, když byl do našeho skromného pokoje uveden pan Lestrade ze Scotland Yardu, velmi vážný a důstojný. Dobré jitro, pane Holmesi, řekl. Dobré jitro. Smím se zeptat, zda nejste právě zaneprázdněn? Nejsem zaneprázdněn natolik, abych vás nevyslechl. Myslel jsem, že když nemáte právě nic nutného na práci, měl byste snad zájem spolupracovat se mnou na jednom z nejpozoruhodnějších případů, který se udál v noci na dnešek v Hampsteadu. Probůh, řekl Holmes, co se tam přihodilo? Vražda. Velmi dramatická a pozoruhodná vražda. Vím, jak nesmírně se o tyto věci zajímáte a považoval bych za velkou laskavost z vaší strany, kdybyste nám mohl poradit. Není to obvyklý zločin. Toho pana Milvrtna jsme už nějakou dobu sledovali a mezi námi byl to pěkný darebák. Víme, že měl různé listiny, kterých používal k vydírání. Vrahové všechny ty dokumenty spálili. Žádný cenný předmět nebyl odcizen a je pravděpodobné, že zločinci byli lidé z lepších vrstev, jejichž jediným cílem bylo zabránit společenskému skandálu. Zločinci? Zvolal Holmes. Bylo jich víc? Ano, byli dva. Dopadli je téměř příčinu. Máme otisky jejich nohou, máme jejich popis a sázím 10 ku 1, že je vypátráme. Ten první byl tělesně velmi zdatný, ale druhého chytil zahradníkův pomocník za nohu, podařilo se mu však vyškubnout se. Byl to statný muž střední postavy s hranatou čelistí, silným krkem, kníry a maskou na očích. To zní dost neurčitě, řekl Sherlock Holmes. Věru, ten popis by se hodil třeba i na Watsona. To je pravda, řekl inspektor pobaveně. Mohl by to klidně být popis pana doktora. Ne, bohužel vám nemohu pomoci, Lestrade, řekl Holmes. Ne, nemá smysl, abyste mě přemlouval. Už jsem se rozhodl. Sympatizuji spíš s těmi zločinci, než s jejich obětí. A tímhle případem se zabývat nebudu. Holmes mi neřekl ani slovo o tragédii, které jsme se stali svědky, ale neuniklo mi, že byl celé dopoledne velice zamyšlený a svým nepřítomným pohledem a roztržitým chováním působil dojmem člověka, který se pokouší něco si vybavit v paměti. Ještě jsme nedojedli oběd, když pojednou vyskočil. U všech všudy moc nepřišel jsem na to. Zvolal. Vezměte si klobouk, pojďte se mnou. Rychlými kroky spěchal po Baker Street a po Oxford Street, dokud jsme nedorazili málem až k Regent Circus. Po levé straně je tam výkladní skříň plná fotografií slavných osobností a módních krásek. Holmes upřel oči na jednu z nich a když jsem sledoval jeho pohled, spatřil jsem portrét vznešené a majestátní dámy v dvorním úboru s vysokou diamantovou tiárou na ušlechtilé hlavě. Hleděl jsem na ten jemně prohnutý nosík, nápadné obočí, rovná ústa a pevnou drobnou bradu pod nimi.
Zápětí jsem zalapal po dechu, když jsem si přečetl starodávný titul proslulého šlechtice a státníka, jehož ženou ta dáma byla. Můj zrak se setkal s Holmesovým a on přitiskl prst na rty. Pšššt, můj milý Watsone, tak je to. Večera jsme se vrátili s Holmesem kolem 6. z večerní procházky. Když Holmes rozsvítil stolní lampu, padlo světlo na vizitku na stole. Pohlédl na ni a potom s výkřikem odporu ji hodil na podlahu. Zvedl jsem vizitku a četl Charles Augustus Milverton, Appledore Towers, Hampstead, jednatel. Kdo je to? Zeptal jsem se. Nejhorší člověk v Londýně, odpověděl Holmes, když usedl a natáhl nohy ke krbu. Stojí něco vzadu na vizitce? Obrátil jsem ji. Přijdu v 6:30, četl jsem. To už by tu měl být co nevidět. Nemýváte takový nepříjemný, úzkostlivý pocit mrazení, Watsone, když v zoologické zahradě stojíte u hadí klece a pozorujete kluzké, slizké plazy se sploštělou, potměšilou hlavou a zlovolnýma očima? Víte, právě takovým dojmem na mne působí Milverton. Nicméně se nemohu vyhnout tomu, abych s ním obchodně nejednal. Přichází vlastně na mé pozvání. Kdo to ale je? Nemám nejmenšího zdání. Povím vám to, Watsone. Král všech vyděračů. Ať se nebesa smilují nad mužem a především nad ženou, jejichž tajemství a pověsti se Milverton zmocní. V tomhle velkoměstě se najdou stovky lidí, kteří při vyslovení jeho jména zblednou jak stěna. Nikdo neví, kdy je zmáčkne do kleští, neboť Milverton je natolik bohatý a prohnaný, že nepracuje jen tak z ruky do úst. Dovede čekat i několik let, než vynese kartu ve chvíli, kdy mu kyne nejvyšší výhra. Řekl jsem, že je to ten nejhorší člověk v Londýně. A rád bych se vás zeptal, dá-li se vůbec srovnávat darebák, jenž v záchvatu horkokrevnosti zmlátí svého spolčence s tímhle člověkem, který metodicky a promyšleně trýzní duši, aby zmnožil své beztak početné měšce peněz. Ale Holmesi, nepochybně je ten člověk v dosahu zákona. Teoreticky ovšem ano. Prakticky však nikoliv. Co by ku příkladu některé ženě prospělo, kdyby ho na několik měsíců přivedla do vězení? Jen by tím bezprostředně přivodila vlastní zkázu. Jeho oběti se mu neodvažují oplatit ránu. A proč k nám přijde? Protože jedna vznešená klientka svěřila svůj žalostný případ do mých rukou. Je to Lady Eva Breckwellová. Za 2 týdny má uzavřít sněd... ...sloval celý pokoj. Viděl jsem, že u dveří se leskne elektrický vypínač, ale nerozsvítil jsem. Po jedné straně krbu visel těžký závěs zakrývající arkýřové okno, které jsme viděli zvenčí. Na druhé straně vedly dveře na verandu. Uprostřed stál psací stůl s otáčivou židlí potaženou lesklou červenou kůží. Naproti byla velká knihovna a na ní mramorová bysta Atény. V rohu mezi knihovnou a stěnou stála vysoká zelená nedobytná pokladna a záblesky plamenů se odrážely od lesklých mosazných kulatých klik na jejich dveřích. Holmes se k ním přikradl a prohlížel si je. Potom se neslyšně přiblížil ke dveřím ložnice, zůstal stát a se skloněnou hlavou pozorně naslouchal. Zevnitř se nic neozývalo. Mně zatím napadlo,
že bude moudré zajistit si ústup vnějšími dveřmi, a pozorně jsem si je prohlížel. K mému úžasu nebyly dveře uzamčené a závora nebyla zasunutá. Dotkl jsem se Holmesovi paže a on obrátil maskovanou tvář tím směrem. Viděl jsem, jak sebou škubl. Zřejmě ho to překvapilo, stejně jako mě. To se mi nelíbí. Nedovedu si to dobře vysvětlit. Nicméně nesmíme ztrácet čas. Mohu vám nějak pomoci? Ano, milý Watsone, postavte se ke dveřím. Kdybyste slyšel někoho přicházet, zasuňte závoru zevnitř a odejdeme tudy. Kdyby někdo přišel z druhé strany, vyjdeme ven těmito dveřmi, jestliže budeme s prací hotovi. A nebo se skryjeme za ty závěsy, když s ní hotovi nebudeme. Rozuměl jste? Přikývl jsem a postavil se ke dveřím. První pocit strachu mě přešel a pociťoval jsem teď pronikavé vzrušení, jaké jsem nikdy nezažil, pokud jsme byli ochránci zákona a nikoli jeho narušiteli. Vznešený cíl našeho poslání, vědomí, že je nesobecké a rytířské, podlost našeho protivníka, to všechno způsobovalo, že jsem se vůbec necítil jako provinilec, naopak. Radoval jsem se a byl nadšen očekávání. Dole na ulici se ozval dusot kopyt a rachot kol. Když jsem vyhlédl, spatřil jsem impozantní kočár s párem koní. Jasné svítilny ozařovaly hladké boky ušlechtilých hnědáků. Lokaj otevřel dvířka a z kočáru vystoupil tlustý muž v huňatém astrachánovém kožichu. O minutu později stál už v našem pokoji. Charles Augustus Milverton byl asi padesátník s velkou hlavou, kulatou, blahobytnou, bezvousou tváří, strnulým úsměvem a bystrýma šedýma očima, které se jasně leskly za velkými brýlemi v zlatých obroučkách. V jeho zevnějšku bylo něco z blahovůle pana Pickwicka a ten dojem mařil jen jeho utkvělý neupřímný úsměv a tvrdý lesk neklidných a pronikavých očí. Hlas měl hladký a přívětivý, stejně jako obličej, když popošel kupředu s nataženou buclatou rukou a zamumlal, jak lituje, že nás nezastihl už při své první návštěvě. Holmes podávanou ruku přehlédl a zadíval se na něho s tváří jakoby vytesanou ze žuly. Milvrtnův úsměv se rozšířil, pokrčil rameny, svlékl kožich, pomalu a rozvážně jej přehodil přes opěradlo křesla a posadil se. Tenhle pán je diskrétní? Dá se před ním mluvit? Doktor Watson je můj přítel a společník. Jak si přejete, pane Holmesi? Ozval jsem se jen v zájmu vaší klientky. Jde o velmi choulostivou záležitost. Doktor Watson už o ní slyšel. Takže můžeme přikročit k jednání. Pravíte, že zastupujete Lady Evu. Dala vám plnou moc k přijetí mých podmínek? Jak zní vaše podmínky? 7 000 liber. A druhá možnost? Milý pane, je mi trapné o tom mluvit, ale jestliže do 14. peníze nedostanu, pak se ta svatba zcela jistě 18. konat nebude. Zdá se mi, že to všechno považujete za víc než samozřejmé. Přirozeně s obsahem těch dopisů jsem seznámen. Má klientka zajisté učiní, co jí poradím. Doporučím jí, aby svému nastávajícímu manželovi všechno pověděla a spolehla se na jeho velkomyslnost. Vy zřejmě Írla neznáte. Co je na těch dopisech tak špatného? Jsou bujaré. Náramně bujaré. Ta dáma je psala s velkým půvabem. Mohu ke Sherlocka Holmese i v životě mém zcela ojedinělá. Jednoho studeného mrazivého zimního večera jsme se vrátili s Holmesem kolem 6. z večerní procházky.
když Holmes rozsvítil stolní lampu, padlo světlo na vizitku na stole. Pohlédl na ní a potom s výkřikem odporu ji hodil na podlahu. Zvedl jsem vizitku a četl Charles Augustus Milverton, Appledore Towers, Hampstead, jednatel. Kdo je to? Zeptal jsem se. Nejhorší člověk v Londýně, odpověděl Holmes, když usedl a natáhl nohy ke krbu. Stojí něco vzadu na vizitce? Obrátil jsem ji. Přijdu v 6:30, četl jsem. To už by tu měl být co nevidět. Nemýváte takový nepříjemný, úzkostlivý pocit mrazení, Watsone, když v zoologické zahradě stojíte u hadí klece a pozorujete kluzké, slizké plazy se sploštělou, potměšilou hlavou a zlovolnýma očima? Víte, právě takovým dojmem na mne působí Milverton. Nicméně se nemohu vyhnout tomu, abych s ním obchodně nejednal. Přichází vlastně na mé pozvání. Kdo to ale je? Nemám nejmenšího zdání. Povím vám to, Watsone. Král všech vyděračů. Ať se nebesa smilují nad mužem a především nad ženou, jejichž tajemství a pověsti se Milverton zmocní. V tomhle velkoměstě se najdou stovky lidí, kteří při vyslovení jeho jména zblednou jak stěna. Nikdo neví, kdy je zmáčkne do kleští, neboť Milverton je natolik bohatý a prohnaný, že nepracuje jen tak z ruky do úst. Dovede čekat i několik let, než vynese kartu ve chvíli, kdy mu kyne nejvyšší výhra. Řekl jsem, že je to ten nejhorší člověk v Londýně. A rád bych se vás zeptal, dá-li se vůbec srovnávat darebák, jenž v záchvatu horkokrevnosti zmlátí svého spolčence s tímhle člověkem, který metodicky a promyšleně trýzní duši, aby zmnožil své beztak početné měšce peněz. Ale Holmesi, nepochybně je ten člověk v dosahu zákona. Teoreticky ovšem ano. Prakticky však nikoliv. Co by ku příkladu některé ženě prospělo, kdyby ho na několik měsíců přivedla do vězení. Jen by tím bezprostředně přivodila vlastní zkázu. Jeho oběti se mu neodvažují oplatit ránu. A proč k nám přijde? Protože jedna vznešená klientka svěřila svůj... Byla jste velice umíněná, řekl. Proč jste mě donutila hnát celou věc až do krajnosti? Ujišťuji vás, že pokud by šlo jenom o mne, neublížil bych ani mouše, ale každý máme své povolání. Cenu jsem stanovil tak, aby pro vás byla přijatelná. Nechtěla jste zaplatit. A tak jste ty dopisy poslal mému manželovi a jemu, nejušlechtilejšímu muži, který kdy žil, puklo statečné srdce a zemřel. Vzpomínáte si, že když jsem včera večer těmito dveřmi vešla a snažně vás žádala, prosila o milost, vysmál jste se mi do obličeje. Vás vůbec nenapadlo, že byste mě zde někdy opět spatřil. Ale mě ta noc naučila, jak se s vámi setkat tváří v tvář o samotě. Žena stála s rukou v zánadří a na úzkých rtech jí pohrával stále týž úsměv smrtelné nenávisti. Nikomu už nezničíš život, tak jak si ho zničil mě. Tomáš, ty pse, Tomáš a Tomáš, Tomáš, Tomáš. Vytáhla malý lesklý revolver a vyprázdnila jednu komoru po druhé do Milvrtnova těla. Žádný zákrok z naší strany nemohl toho člověka uchránit před jeho osudem. Ale když žena pálila jednu střelu za druhou do Milvrtnova padajícího těla, chystal jsem se vyskočit. Avšak ucítil jsem, že mi Holmes chladně a pevně sevřel zápěstí. Pochopil jsem, co všechno znamená to jeho silné varovné sevření,
že to není naše věc, že padoucha stihla spravedlnost, že máme své povinnosti a své záměry, které nesmíme ztrácet ze zřetele. Sotva žena vyběhla z pokoje, Holmes rychlými, tichými kroky přešel ke druhým dveřím. Otočil klíčem v zámku. V témž okamžiku jsme zaslechli hlasy v domě a hluk pádících nohou. Výstřely z revolveru vyburcovaly služebnictvo. Holmes s dokonalou chladnokrevností přeběhl k nedobytné pokladně, vzal odtud plnou náruč převázaných balíčků z dopisy a všechny naházel do plamenů. Opakoval to jednou a pak znova, dokud pokladna nebyla prázdná. Potom se rychvřel dveře na pravé straně. Něco se na nás vrhlo a já leknutím zdřevěnil, ale téměř jsem se dal do smíchu, když jsem si uvědomil, že to byla kočka. V místnosti, do ní jsme vešli, plál v krbu oheň a vzduch tam opět čpěl tabákovým kouřem. Holmes vešel po špičkách, počkal, až vstoupím, a potom velice tiše dveře zavřel. Stáli jsme v Milvertnově pracovně a portiéra naproti nám ukazovala, kde je vchod do jeho ložnice. Oheň v krbu jasně plápolal a osvětloval celý pokoj. Viděl jsem, že u dveří se leskne elektrický vypínač, ale nerozsvítil jsem. Po jedné straně krbu visel těžký závěs zakrývající arkýřové okno, které jsme viděli zvenčí. Na druhé straně vedly dveře na verandu. Uprostřed stál psací stůl s otáčivou židlí potaženou lesklou červenou kůží. Naproti byla velká knihovna a na ní mramorová bysta Atény. V rohu mezi knihovnou a stěnou stála vysoká zelená nedobytná pokladna a záblesky plamenů se odrážely od lesklých mosazných kulatých klik na jejich dveřích. Holmes se k ním přikradl a prohlížel si je. Potom se neslyšně přiblížil ke dveřím ložnice, zůstal stát a se skloněnou hlavou pozorně naslouchal. Zevnitř se nic neozývalo. Mně zatím napadlo, že bude moudré zajistit si ústup vnějšími dveřmi, a pozorně jsem si je prohlížel. K mému úžasu nebyly dveře uzamčené a závora nebyla zasunutá. Dotkl jsem se Holmesovi paže a on obrátil maskovanou tvář tím směrem. Viděl jsem, jak sebou škubl. Zřejmě ho to překvapilo, stejně jako mě. To se mi nelíbí. Nedovedu si to dobře vysvětlit. Nicméně nesmíme ztrácet čas. Mohu vám nějak pomoci? Ano, milý Watsone, postavte se ke dveřím. Kdybyste slyšel někoho přicházet, zasuňte závoru zevnitř a odejdeme tudy. Kdyby někdo přišel z druhé strany, vyjdeme ven těmito dveřmi, jestliže budeme s prací hotovi. A nebo se skryjeme za ty závěsy? Vý zločin. Toho pana Milvertna jsme už nějakou dobu sledovali a mezi námi byl to pěkný darebák. Víme, že měl různé listiny, kterých používal k vydírání. Vrahové všechny ty dokumenty spálili. Žádný cenný předmět nebyl odcizen a je pravděpodobné, že zločinci byli lidé z lepších vrstev, jejichž jediným cílem bylo zabránit společenskému skandálu. Zločinci? Zvolal Holmes. Bylo jich víc? Ano, byli dva. Dopadli je téměř příčinu. Máme otisky jejich nohou, máme jejich popis a sázím 10 ku 1, že je vypátráme. Ten první byl tělesně velmi zdatný, ale druhého chytil zahradníkův pomocník za nohu, podařilo se mu však vyškubnout se. Byl to statný muž střední postavy s hranatou čelistí, silným krkem, kníry a maskou na očích.
To zní dost neurčitě, řekl Sherlock Holmes. Věru, ten popis by se hodil třeba i na Watsona. To je pravda, řekl inspektor pobaveně. Mohl by to klidně být popis pana doktora. Ne, bohužel vám nemohu pomoci, Lestrade, řekl Holmes. Ne, nemá smysl, abyste mě přemlouval. Už jsem se rozhodl. Sympatizuji spíš s těmi zločinci, než s jejich obětí. A tímhle případem se zabývat nebudu. Holmes mi neřekl ani slovo o tragédii, které jsme se stali svědky, ale neuniklo mi, že byl celé dopoledne velice zamyšlený a svým nepřítomným pohledem a roztržitým chováním působil dojmem člověka, který se pokouší něco si vybavit v paměti. Ještě jsme nedojedli oběd, když pojednou vyskočil. U všech všudy vocne, přišel jsem na to, zvolal. Vezměte si klobouk, pojďte se mnou. Rychlými kroky spěchal po Baker Street a po Oxford Street, dokud jsme nedorazili málem až k Regent Circus. Po levé straně je tam výkladní skříň plná fotografií, slavných osobností a módních krásek. Holmes upřel oči na jednu z nich a když jsem sledoval jeho pohled, spatřil jsem portrét vznešené a majestátní dámy v dvorním úboru s vysokou diamantovou tiárou na ušlechtilé hlavě. Hleděl jsem na ten jemně prohnutý nosík, nám se nám lehce otírali o tváře. Držel mě ještě za ruku, když otevřel dveře, a já nejasně poznal, že jsme vešli do rozlehlého pokoje, v němž nedlouho předtím někdo kouřil doutník. Můj přítel postupoval obezřetně mezi nábytkem, otevřel další dveře a zavřel za námi. Když jsem natáhl ruku, nahmatal jsem několik kabátů zavěšených na stěně a poznal jsem, že je to chodba. Prošli jsme jí a Holmes nadmíru tiše otevřel dveře na pravé straně. Něco se na nás vrhlo a já leknutím zdřevěnil, ale téměř jsem se dal do smíchu, když jsem si uvědomil, že to byla kočka. V místnosti, do ní jsme vešli, plál v krbu oheň a vzduch tam opět čpěl tabákovým kouřem. Holmes vešel po špičkách, počkal, až vstoupím, a potom velice tiše dveře zavřel. Stáli jsme v Milvertnově pracovně a portiéra naproti nám ukazovala, kde je vchod do jeho ložnice. Oheň v krbu jasně plápolal a osvětloval celý pokoj. Viděl jsem, že u dveří se leskne elektrický vypínač, ale nerozsvítil jsem. Po jedné straně krbu visel těžký závěs zakrývající arkýřové okno, které jsme viděli zvenčí. Na druhé straně vedly dveře na verandu. Uprostřed stál psací stůl s otáčivou židlí potaženou lesklou červenou kůží. Naproti byla velká knihovna a na ní mramorová bysta Atény. V rohu mezi knihovnou a stěnou stála vysoká zelená nedobytná pokladna a záblesky plamenů se odrážely od lesklých mosazných kulatých klik na jejich dveřích. Holmes se k ním přikradl a prohlížel si je. Potom se neslyšně přiblížil ke dveřím ložnice, zůstal stát a se skloněnou hlavou pozorně naslouchal. Zevnitř se nic neozývalo. Mně zatím napadlo, že bude moudré zajistit si ústup vnějšími dveřmi, a pozorně jsem si je prohlížel. K mému úžasu nebyly dveře uzamčené a závora nebyla zasunuta. No, když nemohla, tak nemohla.
Jestliže je hraběnka tak přísnou paní, máte teď příležitost vyrovnat si s ní účet. Proč se tak chvějete, milá slečno? No, to už je lepší, schopte se. A teď přistoupíme k věci. Ze zásuvky ve stole vytáhl dopis. Říkáte, že máte 5 dopisů, které kompromitují hraběnku Dalbertovou. Chcete je prodat? Já je chci koupit. Až se mě to vše v pořádku. Zbývá pouze dohodnout cenu. Rád bych ovšem ty dopisy viděl, pokud jsou to opravdu hodnotné exempláře. Dobré nebe, to jste vy? Žena beze slova nadzvedla závoj a spustila límec pláště, který jí zakrýval bradu. Před Milvrtnem se objevila tmavá, půvabná, neobyčejně výrazná tvář s ohnutým nosem, černým obočím, nad chladnýma lesklýma očima a ústy s tenkými rty, sevřenými v nebezpečném úsměvu. To jsem já, řekla. Žena, které jste zničil život. Milvrtn se zasmál, ale hlas se mu zachvěl strachem. Byla jste velice umíněná, řekl. Proč jste mě donutila hnát celou věc až do krajnosti? Ujišťuji vás, že pokud by šlo jenom o mne, neublížil bych ani mouše, ale každý máme své povolání. Cenu jsem stanovil tak, aby pro vás byla přijatelná. Nechtěla jste zaplatit. A tak jste ty dopisy poslal mému manželovi a jemu, nejušlechtilejšímu muži, který kdy žil, puklo statečné srdce a zemřel. Vzpomínáte si, že když jsem včera večer těmito dveřmi vešla a snažně vás žádala, prosila o milost, vysmál jste se mi do obličeje. Vás vůbec nenapadlo, že byste mě zde někdy opět spatřil. Ale mě ta noc naučila, jak se s vámi setkat tváří v tvář o samotě. Žena stála s rukou v záňadří a na úzkých rtech jí pohrával stále týž úsměv smrtelné nenávisti. Nikomu už nezničíš život, tak jak si ho zničil mě. Tomáš, ty pse, Tomáš a Tomáš!